Kam koukám? Tam, no. Tohle je to. A už jedem. Moc celý. Dobrý den, vítáme vás u speciálního vydání pořadu Alles Gute. Nejdříve si probereme nějaká slovíčka. Prah? Praha. Vyplnově. Já nevím to druhý. Kam, tak jdem, to se stříháme, tak jdem. No počkej, vám to ještě jednou. Je to dobrý černý, no. Já nemůžu být. Hele, a teď si prosvištíme nějaké věty. Es wird am hovno. Nejde, ty vole, já si to takhle budu číst. Tak já nebudu čumit ale dovnitř. Tak od toho, slovíčka máme. Teď si prosvištíme nějaké věty. Es wird... Es wird am Dienstag den 20. Počkej, já to musím říkat z paměti, já to mám naučený na spaměti. Es wird am Dienstag den 20. November. Es wird am Dienstag den na hovno a 20. November um 18.30 in Prag gespielt. Tak to druhou, jo. Tak to druhou, počkej. Es wird Kampf kommt und uns unterschnitzen, unterstützen. Komm uns unterstützen. Jeden. Es wird Kampf, kommt uns unterstützen. Wir werden aus Bremen, ty vole. No, dobrý. Tak druhou větu, jo? Kampf, kommt uns unterstützen. Bude to bitva, přijďte fandit. Příští. Schnitzel machen? Tomu nerozumím. To nevadí, přijď v úterý, uvidíš. My děkujeme, uvidíme se v úterý a doufáme, že všechno bude. Alles Gute!